Jo, dostalo nás to všechny. Ale on musí říct tátovi, že asi přijde o bar. Tak poslouchej. Otevřeš si společnost jménem Fanklub Drážditel Prdelek. Cože? Dáš si inzerát do časopisu pro teplouše propagující nejnovějšího a nejlepšího Robertka. Dáš tam slogan třeba dělá to, co dosud žádnej umělej penis, nejnovější a nejlepší sexuální technika, zaručené výsledky, vrátíme vám peníze. A teď. Penisy stojí každý 25 liber. To je nic za tolik rozkoše, kterou zákazník zažije. Ale oni pošlou svý šeky na jméno jiný společnosti. Nic urážlivýho. Bobby z chvilky něco za 25 liber. Prachy dáš do banky a necháš je tam. A teď to přijde. Pošleš zpátky šek na 25 liber z té druhé společnosti. Fanklub Drážditel Prdelek s tím, že se omlouváme, ale zboží z Ameriky jsme nedostali, protože jim došlo. Uvidíme, kolik lidí si ten šek nechá proplatit. Ani jeden. Protože kdo z nich by chtěl, aby se vědělo, že si dráždí prdel. Jak dlouho trvá, než se ti to vrátí? Ani ne 4 týdny. Měsíc? K čemu nám to je, když my to potřebujeme do 6... Ne, 5 dnů. Ale nápad je to dobrý.